Víte, jak vínem vylečíte rakovinu? Posvítíte na něj. Ne fakt. Vezmete si láhev vína, posvítíte na ní, uvolní se oxid uhelnatý a ten porazí rakovinu. Možná si říkáte, co? No, ale opravdu. Oxid uhelnatý je sice jedovatý plyn. A možná si říkáte, že takový jedovatý plyn by nám spíše měl oblížit, než nám pomoct. Ale není to tak jednoduché. Oxid uhelnatý je v našem těle hodný. Je to důležitá buněčná signální molekula. Buněčná signální molekula je molekula, která dává buňkám signál. Když se potká oxid uhelnatý s rakovinou buňkou, způsobí stres velký stres. Typu jdete na zkoušku, měli jste podat daňové přiznání v březnu, je srpen. Vypnul jsem sporák, než jsem odletěl do Řecka na dovolenou. A takhle velký stres. Rakovina, buňka nerozdýchá. A rakovina byla právě vyléčena. Bylo by krásné, kdyby to bylo tak jednoduché. Bohužel v praxi vezmete pacienta, necháte ho nadýchat oxid uhelnatý. A víte co? On se nechce nechat vyléčit, on se normálně umře. Což vyvolává otázku, jakým způsobem dopravit do pacienta oxidu helnatý, aby to bylo bezpečné. Dýchat ho nemůže, injekcí to také nejde, protože oxidu je plyn. Odpověď je ale snadná. Fotokormy. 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 Korm z anglického CO releasing molecule, molekula uvolňující oxid uhelnatý. A fotokorm, molekula uvolňující oxid uhelnatý světlem. Což znamená, že vezmete takový fotokorm, posvítíte na něj a uvolní se oxid uhelnatý. Ale pozor, až budete svítit, je třeba využít správné světlo tedy správnou vlnovou délku světla, což znamená správnou barvu. Když se podíváme na duhu, tak vidíme, že má barvy od ultrafialové po infračervenou. No a my preferujeme takové fotokormy, které mají radši barvu červenou než třeba ultrafialovou. To z toho důvodu, že mimo jiné je červená mnohem hezčí barva než ultrafialová. Takže vezmeme Fotokorm posvítíme na něj, uvolní se oxid uhelnatý a zbyde nějaký bordel, který vy potom z vašeho těla vyloučíte. Ale fotokormy jsou ještě v něčem super. Představte si klasickou televizi, jestli se to ještě umíte představit, která stojí v obýváku. Nemůžete si dívat, na co chcete a kdy chcete. Oproti tomu si představte Netflix. Vezmete si notebook sebou do postele, pustíte si film, kdy chcete, stopnete si ho, když jdete na záchod, nebo si ho vezmete sebou na záchod. Fotokorm je Netflix. Vezmete rostok fotokormu, dáte ho pacientovi do těla, injekcí právě do postižené tkáně, to znamená, zvolíte si místo a pak zapnete uvolňování oxidu uhelnatého tak, že posvítíte. Když svítí světlo, uvolňuje se oxid uhelnatý, když nesvítí, tak se neuvolňuje. To znamená, že máte plnou kontrolu nad místem a časem uvolnění oxidu uhelnatého. Pořád? Ale jsme nevyřešili jednu věc. Jak s tím vším souvisí víno? Víno obsahuje přírodní látky zvané flavonoly. A flavonoly fungují jako fotokormy. Takové přírodní flavonoly, ale ještě nejsou dost dobrými fotokormy. Proto přicházíme my, chemici, a vyvíjíme nové, lepší, výkonnější fotokormy. Což znamená, že si navrhneme nějaký fotokorm, vezmeme si ho, něco s tama odděláme, něco přidáme a potom je třeba tady ten návrh opravdu připravit. Takže si vezmu. Baňku přidám nějakou hořlavou látku, přidám uh, nějakou karcinogenní látku, smíchám s jedovatou látkou. Nakonec přidám žíravinu, uh, to všechno zaliju toluenem, nadýchám se toluenu, uh, nechávám vařit, odcházím s úsněvem domů. Spát, ráno dojdu do laboratoře a dívám se, cože jsem to vlastně připravila. Několik hodin analyzuji složení, čistím tuto směs, a potom otázka mám to, co jsem chtěla. Je to asi tak zhruba pade na pade. A pokud je to špatné, začíná se znovu. Pokud je to dobré, tak je to první asi z deseti kroků k tomu, abych připravila nějaký nový flavonol. Každopádně, když se to povede a opravdu je takovýto krásný flavono připravený, tak je třeba ho otestovat. Je lepší než ten předchozí? Jsi lepší než ten předchozí? Jak dobře uvolňuješ oxid uhelnatý? Jakým světlem na tebe mám svítit? A nejsi náhodou toxický? Ten bordel, který se po tobě zbyde, když se uvolní oxid uhelnatý, není tak jedovatý? Hm? Když dostanete odpovědi na tyto otázky a jste s nimi spokojení, můžete se s vaší molekulou rozloučit a poslat ji na testování biologů. A biologové vám řeknou, jak to dopadlo. Když to dopadlo euh, dobře, euh, tak můžete být spokojení a třeba tento flavonol bude za 50 let léčit rakovinu. Proč za 50 let? Výzkum fotokormu je stále ještě v plenkách a my teď hledáme toho pana dokonalého fotokorma. Takže už víte, jak vínem vyléčíme rakovinu? Teď už ano. Na zdraví.